Bang, vítám vás tady opět já. Toto bude takový tutoriál, jak začít jakoby natáčet, jako jak natáčet. Tak půjdete na váš prohlížeč, půjdete na můj soubor. Tak. Tady se napíšeme A, B, kapše, čapfer. Jdete dolů, dáte tady stáhnout. A dáte, půjde znova tak, tady to vám stahuje. Asi i tak, počkáme si mi to stáhnout, tohle se to rychle. No víte co? Tam z těch, až to bude, tak se vrátím. Tak, dámy a pánové, už to mám. Tak. To se spustíte. Tady dáte ano. To teď bylo. To bylo až nový. Ano, tady se vám ukáže toto. Takhle pusíme Max. A tady to pusíme si něco měnit a tady to. A ten Max install. Tady až to bude